Neudržované plochy v bezprostřední blízkosti města Sokolova se již delší dobu snaží získat místní radnice. Vleklá jednání s Lesy České republiky jsou nyní pravděpodobně u konce. Teď se jeví, že by konečně k tomu samotnému prodeji dojít mohlo a máme v plánu je vyčistit, prořezat, tak aby to byla pro Sokolováky další část sloužící pro příměstskou rekreaci. Město věří, že pořídí pozemky za solidní cenu vzhledem k atraktivitě místa. Jedná se o dvě části, dohromady výměra činí přes 50 tisíc metrů čtverečních a doufáme, že ta částka nepřevýší 1 milion korun. V delším horizontu by pozemky mohly najít i praktické využití. V blízkosti se nachází areál Baníku. V plánu, i když jen na papíře, je totiž velkolepý projekt nového fotbalového stánku v sousedství kupovaných pozemků. Počítáme, že pokud by se realizovala výstavba nového fotbalového stadionu, tak by část jednoho z těch dvou lesíků mohla být využita pro vybudování velkokapacitního parkoviště, tak aby návštěvníci, doufejme, jednou prvoligového fotbalu nemuseli zajíždět až do města, ale mohli svá auta odstavit hned na kraji. Město počítá s tím, že koupě a zápis do katastru proběhne během letošního roku.